Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou i prázdný trojuhelník. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi nahlas zadání. Děkuji. Slyšel jsem. Říkej a vytleskej. Vytleskej, to znamená, že mi pomůžete tleskáním rozdělit slova na slabiky. Tak se do toho pustíme. Tady je na obrázku a tady napsáno pila. Výborně. Takže připravte ruce a tleskáním rozdělíme na slabiky. Na jedno, tři, čtyři. Pila. Nás zajímá ta první slabika. První tlesknutí. Přečtěte. py, Výborně. Tady je síto. Síto. Tak rozdělíme, já poslouchám, vytleskáte a říkáte po slabikách. Sí to. Fajn. První slabika. Sí. Pozor, čárka, dlouhé. Sí. Druhý sloupeček, takže tady máme. Ano, lízátko, pozor, už to nebude asi jenom dvakrát lesknout, tady bude asi třikrát. Tak jdeme na to. Lízátko. První slabika, zase dlouze. Lí. Aha. A poslední. Někdo říká miminko, ne, ne, tady je napsáno mimino. Tak, slovo mimino, rozdělte na slabiky. Mi, mi, no. A ta první slabika, mi, je vlastně stejná jako ta druhá. Dobře, tak projdeme si nově objevené slabiky. Takže ve slově pila jsme objevili, přečtěte, Py, ve slově síto, sí, ve slově lízátko, lí, a ve slově mimino, my. Výborně, takže první cvičení máme za sebou a vzhůru do druhého cvičení.